Čo to lidi, to je Roman dneska, jdeme zase na fišle, tak jdeme na to, takže, promiňte, no, když nevidíte, sorry, ale jdeme lidi. Jdeme na to lidi. Ale lidi zatím nic. Je to neber. Padlo to. Tak co bude? Letím o tom, ale nic. Zatím nic lidi. Tak spadlo to. Jdeme motat. Takže tak. Jdeme na to. Hele. Co tam bylo lidi? Co tam lidi bylo? To nahodil tam. Už to jde. Čiže žádná štíka dneska. S tím natáčel. Spadlo. Zatím natáčel. Tím to ani nefunguje, takže se musíte čmodit. Kdyby náhodou, tak štíka vždycky skáče po tom rybičku. Takže jinak by se mě ohla asi špica. Ale jo, ohla by se mě. Ohla by se mě špica, zaprvé. A druhé je tady hodně listí a to se mi moc nelíbí. Ale tak nevadí, co mám s tím dělat, víte co. Ježiš, tak kde to je? Hej, u tady ta štíka není. Je to furt názor do jednoho místa, nevím proč, času jsem retardovaný. Spravím kameru. Tak. Tak jdeme lidi, pro mě, že jsem se zastavil. Já jsem si myslel, že se mi ohla špica. Nevadí. Hážu to teď doleva. Pokud to uvidíte, pokud ne, tak sorry. Takže, tak. Ale motáme, zatím tady nikdo není. Sáně jediný, když je taková mla. Tak, to je zatím nic. Žádná štíka. Hej, teď jsem to hodil hodně daleko, takže. Zatím nic lidi. Zatím nic lidi. Tak to by se jinak ohla špica. Lidi, jdeme se přesunout na další místo, tam je táta. Já jsem byl tam, kde je ta lavička. Tam. A teď asi půjdu sem, protože začíná, no super, tady jsou kachny.
To vidíte, a tam jsou kachny bomba. Hele, to mi zase moc nevadí, protože víš co, rybaření je nejdůležitější. Nevím, jestli pro někoho to je rybaření jako nejdůležitější, ale pro mě zase jako trochu. Promiňte, budete mít záběreno na to. I když to musím posunout, promiňte. Hele. Dělbe to. Seknout? Nemám. Po mně lítá mucha nějaká. Tak nevadí. Jestli to bude video o ničem, tak sorry, jo. Já nejsem takový jako... Tyhle, tady je laus. Já vám to ukážu, jenom teď chytám, takže... Ale je tady hodně. Tady jsou. Je tam hodně, to asi nejde úplně na té kameře vidět, ale brko tam stojí. Tam to není dál. Já zase chytám na třpytku. Zkusím přiblížit. No prostě třpitka. Takže... Ale chtěl bych vám říct, kdybych chtěl mít jako třeba těch 20-30 sběratelů. Ale vůbec bych se nezlobil. Budu hlavně dělat content jakože třeba rybaření. Předtím jsem měl BMX, ale to jako měl zhlédnutí hodně. A řeknu opravdu, neměl jsem to s kým jako točit. Super, jaká ryba. Neměl jsem s kým točit, to vám řeknu pravdu. Ale... Hele, pokud vás to baví tohle, tak mě napište. Na Instagram se jmenuji Trlida Roman, takže pokud mě chceš sledovat i na Instagramu, tak tady máš příležitost. Takže tak. Jako, nemám zatím nic. Já zatím vám řeknu, že mi to vůbec nebere. A řeknu pravdu, můj kamarád taky natáčí rybaření. Se jmenuje Krištof Janský. On taky rybař. On chodí do stejného kroužku jak já. No, kroužku. No teď chodím do toho kroužku, do rybaření. Chci být jednou jak Jakub Wagner. Jakub Wagner. Chtěl bych to dosáhnout, ale on překonal hodně věcí, takže já nevím, ale pokud něco jsem vlíšnil, takže dám popis, kde jsem nějak. Vám ukážu takhle nějak. Jmenuje se to Mariánský údolí. Jo. Kam furt tady chodí nějaký auta. Takže pokud byste chtěli tohle napsat si, tak máte Instagram, takže... Hele, pokud někdo má Instagram, tak může někdo napsat, pokud ne, tak... Asi to nevím už jak. Spíš Instagram asi. Nebo Facebook ještě. Chodím taky na Facebook, takže... Hele. Víte mi, co bylo? Teď jsem se o něco zachytil. Nebo tam byl kapr. Promiňte, já jsem myslel štíku. Hele, pokud vás to baví, content, tak čeko. Hele, budu rád, pokud vás to baví. Pokud ne, tak budu trochu smutný, ale tak co mám dělat? Někdy bych chtěl překonat, třeba do příštího roku bych chtěl překonat 100 odběratelů, ale nevím, jestli se mi to povede. Každý den ty vydávání videí to asi pro mě nebude, protože za prvé je to moc jako neláká sám.
Vždycky chodím na ryby s tátou, nebo s mamkou, nebo s bráškou a s tátou, nebo mamka a táta. Mamka, táta a brácha. A někdy i mamka, brácha a já, no. To taky nic nebere. Když to tady hodil, tak on do prostředka. Ale řeknu opravdu, že by to extra bralo, to se říct nedá. A jdu asi pryč už z tohohle místa, ještě si nahodím lidi ještě jednou a už jdu asi. Protože to fakt tady nebere. Nebere to fakt lidi. Jsem smutný. Čekal jsem, že to bude brát víc. Můžete mi říct, jak se máte a tak. Pokud něco mám zaplý, ty komenty, i videa, tak když tak napište třeba pod video a tak. Budu rád za to, že aspoň tam bude třeba 4 komentáře. Nebo jeden aspoň. Budu rád kvůli tomu, že aspoň si řeknu prostě, že vás to baví, ty videa. Na posledním videu bylo 103 zhlédnutí, to jako moc krát děkuju jako. A 1 like, to vám fakt hodně děkuju, takhle jsem jako nečekal. Ale na BMX jsem měl 1000 zhlédnutí, takže bych byl rád, kdybyste na tomhle videu měli tak aspoň 1000. Já chci po vás jenom, aby vás to prostě bavilo, ten můj content. A to bude asi úplně všechno ode mě. Řeknu vám pravdu, tady na tomhle líšni strašně trháte háčky, to vám řeknu pravdu. Kvůli tomu, že tady jsou strašně jako velký kameně. Chci vás prostě nějak zabavit, abyste něco si brali třeba ode mě, že jsem taky rybář. A kdybyste neuměli rybařit, jo, tak se to ode mě naučíte, protože já to dělám proto. Takže tak. Ale pokud byste chtěli rybařit, tak prostě nezáhejte. A prostě mi napište na Instagram Trlida Roman, pokud ještě něco, že prostě mám tam prostě profilovku BMX, ale to neřešte. Ale co vám řeknu pravdu, jestli mám rád BMX, někdo se mě ptal na Instagramu, jestli mám rád BMX nebo jako rybaření, řeknu vám pravdu, asi rybaření. Protože mě to chytalo kvůli tomu, že táta taky rybaří, víte? A prostě mi to jak došlo a prostě od tedy rybařem, no. Ale lidi asi půjdeme na jiný spot, protože vole, fakt to nebere. A to jsem dost zklamaný. Čekal jsem, že by to bralo víc. To neutrhnu, ty vole. Jsou kachny, vole. Kačeny, bomba, vole. Bomba, fakt. Kachny, no běžte. Ale lidi, já si to nahodím jednou a jdu. Asi jdu zachytat za tátou pak. Ten kroužek mě moc baví a super, ještě se upáchali lidi. Si pamatuju, tady jsem utrhl háček, no. A kámen, no. Já jdu asi za tátou už. Takže pro dnešek to asi končí. Jsem rád, pokud jste dohlédli na tohle video. Za to bude mít 1000 lajků. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím čus.